Ahojte lidi, dneska si zahraju Quiet or Die v Robloxu a s mým bráchou. Čau. Je to vlastně hra, že vydáváte zvuky, dostáváte i za to peníze a prostě nesmí vás najít ten člověk. Jinak to neumím popsat. No, a teď je nějaký event, který nechápu. Jaký je vlastně event? Nevím. Já jsem si všimla, že se tam zavírají dveře. A lidi nám umírají tady už. No. Jo, já už ho vidím. Já vidím toho vraha. Vraha? Jo, je to vrah vlastně. Zvuko, ty jde po nás. Tam jsou asi Ošný kolik? klep. No dobré, tak teď jich plesknu. Já tu sbírám nějaké kameny, k čemu to je? Docela dost. Jsou nějaké kameny, k čemu jsou ty? A bomba? Mám to házet potom To člověkovi? všechny bije. Mně ne. Si nastavím tu bombu. Ježiš, ten kamen Asi hodí. umřu. Tak teď jsem ho ochcal úplně. Já jsem tam někam hodila bombu, i když jsem to nehodila na něho. Nevím, k čemu to je. Napište mi když tak do komentářů, jestli to budete vědět. Já jsem... Počkej, co to je? Já nevím. Já mu utíkám. Já čekám na dveře, než se otevřou. Budu trolit. Ale mě pořád u mě, já se bojím, já to nějak... Pořád chodím tam zpět. I zase je u mě. Tak to je špatné, ale. Ne za mnou. Já po něm házím kameny. Teda hodila jsem po něm kamen. Tady je další kámen. Je to... Ne, na mě víc. Ne, už ne. Můžu zachránit. A všiml jsi, tady jsou na cestě i nějací plišáčci, já nevím. Jo. Už vydrž. Rychle. Rychle. Ne, ty jsi umřela? Ne, ale teď jsem ti zachránil. Ale počkej, já mám, že jsem vyhrála. Ale tam jsem škrtnutá a dostala jsem pohárek, že jsem vyhrála. Tak je to burle. Nevím, to je nějaká chyba. Ne! Co pak? Já jsem killer. Jejda. A jenom něco řeknu, vidíte vlastně v tom kruhu, třeba lidi kolem vás chodí, ale vy je nevidíte, protože já vidím jenom na takovou blízku, prostě jako, že vydávají nějaký zvuk v té blízce. Už jsem byl blízko tebe. Fakt. No, když tam lidi všichni umírají, tak co dělat? No nic. Ty jsi nějaký masový vrah, tady mě zabíjíš úplně. Plišáčka, nevím k čemu to je. Já nevím, je to úplně, tady je bludiště. Chodím dokola pořád. Sakra. Co je? Kde je někdo? Už. Kde je někdo? Tak teď jsem tě ochcal. Ne, určitě jsi mě neochcal, já ochcal tebe. No, já jsem tě obskočil. Aha. Já tady nikoho nemůžu najít, já už tu chodím pořád do kolečka. Tu nikde nikdo. To je dobře, protože my chceme přežít. Ale já nechci, abyste přežili. Asi žijem 3. Plišáček. Tak já můžu jít do toho kanálu, prosím. Proč? Nevím, tam nic není a nikdo. Kde jste? Jo, tam sekl. On se sekl. Jsi někoho zabila? Jo, nebo ne, já nevím. Jsem nějak sekla, potom jsem něco udělala, ale on se nemotal. Nebo motal? Nevidím. Emotional damage! A je ještě tady někdo? Tomáše jsem ještě ani jednou neviděla. To je dobře, už jen pár sekund. Jo, pojď ke mně, pojď Zlatko pojď ke mně. Lidi běžte, nezachraňte se, to zvládnete, dělejte. Pojďte Zlatky. Oni běží přímo za mnou všichni. Co to dělá? Maria. Dobré. Škulky jsme. Survivor, co seš ty? Taky Survivor. Dobré. Tyto hry jsou strašně rychlé, musím říct.
super, Což je ne? jako dobře, to je zabavnější potom. Já jsem ve ventilačce? Já nevím, já jsem teďka na koberci. Tu zůstanu. Už to někoho plesklo. Jo, já jdu pomoct. Já se bojím přežít Tak to. zachraňuji rychle. Já, Jsem na druhé straně. on se hýbe, já ho zabiju. Teďka mě to zabije kvůli něho. Já už mám asi... Ne, nech mě, ne, on mě má. Kolik vás se tam downuje, fakt, ale už. 3 asi, ne, já nevím. Ježišmarja. Já jsem v té ventce, ale 2. on tam je, on jde za mnou. Sorry. A mě nechce zachránit. Pomoc. No děkuju, už mě zachránili. Dalšího bouchlo. Tož co se to děje tady? Já nevím, Musím to obejít. já jsem pořád v garáži. No, teď jsem tu taky, ale musíme pomoct tomu týpkovi. V koupelně. To je dobré z garáže do koupelny. To je docela nepraktické, to nemůžeš někdo šmírovat. No to bych nechtěla. Ty jsi umřela. Jo, bohužel. Pokleplo. U mě to dalšího bouchlo. Nějaká holčička, která se zakempila na poličce. Další chlapeček. A teďka seš tu ty. Jo. Ventka, to je to nejlepší. A teď jsem se... On stojí, ten chlápek. Jo. To je výhra. Je něco. To je free výhra. Dám ho někdo prodej. Jo. Zase ona tady, tady další si ji 9, zakempila. 8. On To to asi neví. leftnul, tak si děláš srandu ze mě. No ale je to výhra, takže je easy. Mně se připočítají pohárky, když já třeba prohraju. To je dobré, ne? Jo, ale když vyhraju, tak třeba se mi nepřipočtou. Chápu to. Jsem Survivor, co seš ty? Taky Survivor. On přijde za pár sekund. Se potřebuji někam schovat, kam. Mě něco napadlo. Tam je ta ventka, já budu chodit pořád jako ven. Já taky. Něco zařu. Prostě budu ho tak frolit. No si bude myslet, že jsem tam a já budu vlastně úplně někde jinde. Nehýbej se, já nenávidím, když chceš někoho Schrňuješ, no? zachránit. Jo. Jo, já nenávidím, když chceš někoho zachránit a on se začne hýbat. Já prostě... On se prostě blbý. Já nechápu, co mají v mozku, asi prach. Protože když chceš přežít, tak se nehýbeš, ne? Neplazíš se. Já to To nechápu. je moje místo. Už i moje. Až už měla na druhé straně. Já vím. Ale nechci tam ho mít. Že jako se tam děje už. Se bojím tam jít, tam bude masový vrah. No a pod náma jako chcípají lidi. Tady si řvu. Ty vogo, to zase se přerušilo nějak. Jo, já to Sorry. nezachraňuju, Je mrtvý. Oni se pořád hýbou. Ono zachránila sekundu, gosh, tak to je dobré. Tady ještě. Tak já zkusím pomoct, ty se pohneš, tak Zachraňujte, na tebe zachraňujte. kašlu. Jak se všichni začali zdrhat, ne? Se zase tady směju, jako nádherné. Já ho chci Prostě- tady nalákat. Ten typ chodí furt tam sem. To je bezmatený. Jsem tady se zelenou hlavou. Zelenou hlavou. Jo. A se zelenou pletí. On to zase lívnul. To je super. Bože už. Že? To je fakt hrozné už. Proč to dělají ti To je lidi? dobré právě. No. A teď. Teď kam se schovat? No. Já jsem u něho, já jsem si toho nevšimla, já jsem tam brala toho plišačka. Nevím Jo. k čemu. To je Martin, nebo co to je? Já budu tady. Hej, proč zase za mnou lezeš? Tady je moje místo. To je nejlepší místo, které můžeš mít, ale ty tu nesmíš být. A ta bejkinka? Ta ať taky zmizí, hnus, fuj to je. Toto je moje vysněné místo a ty furt za mnou lezeš. Já chci. Když to může být ona, tak tam můžu být já. Ono tu není, ale Je tam. ona je na jiném místě. Ale je pořád v té místnosti. Ale na jiném místě. Ale je to pořád ta místnost. Mně je to jedno.
No nevím, mně to je jedno, ale to by to není jedno. Už tam taky, ty jsi tam nalákala tu bacon, fakt super, už je tam u mě. Padni, huš. Já tady si jdu kupovat nějaké věci, protože jsem si všimla, že ten masový vrah je úplně nemehlo. A že ty věci se ani nejdu kupovat. Já vím. What? Je vždycky. Jsem zase dole. Já už to kašlu. Já se tady směju. Víš to, že on vůbec neví, kam má chodit? Fakt. On tady jen tak prostě nahání na random. Víte, jak tomu říkám? Free win. Oh yeah. Já tu Čaute, jen stojím. jsem tu zás. Běž pryč. Proč bych měla? Než po nás prozradíš. Já chci. No. Tak co tu máte v plánu s tou bakinkou? Ježiši, to světlo bylo blízko najednou. Já vím, on tady jen tak prostě chodí a nikoho nezabíjí. Super, teďka tam mlátí do věcí. Takže konec. Mám Marlén. Já dostanu tolik peněz, počkej, když se směju, tak dostávám peníze. Já si myslím, že jo. 1000. Konec. Jsem měla ze startu 50 peněz, tak 1000 ne. Jo. Mhm. Ty krás, tak to bylo rychle teda. To byl free win. A tohle bude asi všechno, protože už nás to moc nebaví. A já se s váma loučím, tak ahoj! Ahoj.